ľudí proste iba klikalo na Punish, ani si to nejak nečítali, ani nič. Takže preto zrušili dávanie IPčok za ten tribunál. Někdo Že vydělával IPčka, jo? Tak to Jo. No však áno, určite. Za to sa dávali. Dávalo se za to 5 IPček a myslím, jak si to mohl udělat jednou za minutu. Čo to máš? Že si zastrianý? Gratulujem. Idem, za koho hráš? Za Kogma. Ja hrávam za Lulu. Ja hrávam za Lulu. Taky hrávám za Lulu. Ja za Plastika alebo za... Ja chcem hrať s Kalikovým bratom. Typko sa mi hrá na... Či sestra, alebo čo to je. Bratr. To konečne máš šej. No to je jedno. Konečne máš šej. Beru mu co jde to. Super, bez té informace to nemohu žít. Gratulujem. Zatra budem sám doma, to je tak super. Môžeš si vyhoniť. Ešte po dlhom čase. Hneď ráno, prečo vstanem? Idem sa na raňajkovať. Ale čo sa budem klamať? Jak to bude piče? Čo máme na raňajky? Porno. Čo máme na obed? Porno. A napíte nejaké to semeno. A také To je dobré, ale to bolo zle. Akože... Vážne ne. Players perform better if you give them... Čo to bolo za rady? To boli nejaké rady, alebo čo? Konštruktívnu kritiku. Čo tam bolo napísané? Ak tvoji spoluhráči robia chybu, tak ocenia, ak im dáš konštruktívnu kritiku. Ale strašne mi vadí. Akože mám reportovať, hej? Nie. Že mu máš poradiť, čo má robiť. Ale čo robí zle a tak. Že mu to máš napísať. Dobre. Tak Karma chce ísť na miesto. Keď ti napíšem, že na Keriko oni si pikol karmu, tak to bude konštruktívne? Bohužiaľ. Tak nie pre nás, možno pre v ďalšej hre. Má dosť napíšu runy a masteries, Karma. Čo má? Ale critical určite nemá strike. runy. Tak má plus 6 armoru a plus 2 magic resist. Proč se sere ta karma? Kam se sere ta karma? Piči, musím dát. Sense. You know. Prečo mi sa potápate všetci tak na Skype? Inak, ale ty už na ten bod. Nebudeme tu 20 rýšovať, že no? Prosím, viac damageu. Ale my sme ťa chránili pred invadom. Poď Hartlíš, poď. Čo to bolo? Poď Beramku, To damage. bola sila zajtrajška. Damage, ne? Oh my god. By the power of... Taky a Kvéčko. Já jsem proti Akali, krása. Jo. Krása? Ja by som sa bál. Asi tak. Ja som rád, že nesom proti Akali. Já jsem zase rád, že nejsem proti Švejnovi. Já jsem rád, že jsem proti minionkám iba. Ty vole, beru zpět. No. Nefiduj to tam, oh my god. Jak ona má nějaký lepší heal pointy než já. Počkej, že budu mít dvojku, počkej. Nikam nejdu. No mám. Tak do ní. Ale mám first. A do ní do černý. No ide do černýho. Brodek. Ty vole. Sam tu ne. Když že neměla Ignite. Kdo má first blood? My nebo oni? Ja. Ja. Ja som King of Pop. Jo, že budeš King of Porn. To je jeho druhé jméno. Ja som King of Pop. Jdem jungle ze zůstá. To já nevím. Nunu, oni mají Nunuho? Lol. Nunu bez flashe? Neber.
Čo? Exhaust. Jasné. Jo, konečně mám level 3. Jsi ty cheater alebo niečo? Snažím se, ale však to chodí. Meet Mia. Asi sa vymenili, čo? Jo, tak výměna, nastaven. Moje lajna pušuje, takže si tam zatím můžeš v klidu dojít. Sela na tom jsou vážně. Však najskôr si minionky zabijem, ne? A Akali, dlouho jsme se neviděli. Ty kokos, s tými botami na začiatku sa mi strašne. On má exhaust. A ta Akali se na to vysrala. Jsem tady. Knock, knock, motherfucker. Pardon, chalani. Skoro jsem cítil. Ty kokos. A do ní, do černý. Lol, dobrý, dík, nemá flash. A já si trošku naložil, abys neřekl. Byl bych rád, když bys tebe neměla kill. Ty vole, měla zabít. Pičus, čo si myslí? Nunu šel směrem na to. Ty koukáš na novu, ne, ty vole. Televizi nekoukám, Nunu. Já taky jsem myslím. Nunu tady číhá někde, to je jasný. Ten smrdí to. Jsi potřeboval vyhýlovat. Vidíš, líšnul jsem ti to, až jsem se hezky vyhýloval. Jo, nemá flash? Jo. Nemám. A vyběh, ty vole, já jsem čekal, že do ní jdeš. No už nic. A už víme, kde číhal. Goodbye, no. Hej! Ubehaj ho. No, vidíš to. Pojebaný Ignite. A proč jsi neuběhal u Švajna? Jo, Nuna. Ignite tě nedojebal. Jo, sorry, jak sa to volá? Červené. Červený buff. Lebo on už bol mŕtvý, keď som ja skapal, vieš. Gangplangová pasivka OP. Jo, požičali tomu Nunumu. Čo mám vlastne za pasivku? To. Gangplank? Je aj ten poison, že? Jo, Či ne? zpomalení. Jo? Áno. Každý má to takom ti dá poison plus pomalenie. Plus pomalenie. A stakuje to. No ježi, já jsem použil spell, kurva. Ty vole, Akali 6 ryšá, má tak půl levelu. Co, já jsem 4. Kolkatka. Kolkatka. Ja, tak nič. Ludo, chceš bučka? Ak by se nechcel, bylo by to ideálne. A tak čuje si to, ty tak ich nechám. Ale nezvykaj si. Dobré. Top Mia. Švejno. Zaostávam na creepu. Ty vole, Berounek. Berounek OP. Tak. Nope. Never. Juro, pojď ho gangnúť. Ani ještě 6, bude to těžké. A hlavně je docela pušuje. A
Ani on není šestka, tak... Pojď. Tak už je, ale tak to dáme, neboj. Tak choď blok, když si to tam nedává. Tak. Musíš přefarmnout tu ašu. Tady bude utěkat, ježiš, ty jsi mu pomohl teda ještě. A pojď do flash. Nemá flash. Stalo za to. Oh, bacha, no. Vážím za váma. Dej ho. Hej, nemusel jsem ho vyžrat. Ale ne, robím si srandu. Ale on to nevidí, víš? Musíš na seba pingnout. Kde byl ten stun? Co? Ty jsi nedal stun. Dal jsem stun, když kástil ultimátku, jestli jsi nevšiml. Já jsem... Ne, ty si dal stun, keď dal oný boostik stun, takže trošku věc. Jo, kde jsem Já jsem makal? to dal určitě první, on kecal. Ne, Jo. karma trošku... Hej. Díky, že tam pingujete. Že je bluslíku. Co? Jo no. Tak jo, mám tu dvoch. Tyjo. Ten Švejn stakuje. Švajn bere. Válí, no. Co jsi říkal, Chalíku? Nič. Hammer time. Ty vole, čtu teďka druhou knížku ve svém životě. Hobita. Ty kráso. Ještě dej si pauzu, ne? Ještě bys mohl umřít na to. Dneska jsem přečet ty vole 104 stránek, jsem bůh, co? Jo. Ty vole. Úžasný. Jinak doteraz jsem neviděl, že vieš čítať. A to všechno ve škole, ty vole. Škola, jo. Ty jsi byl dneska v škole? Jo, ale až později. Jsem zaspal první 2 hodiny. Je, vy máte volno, ne? Minulý týden jsem Jasně. měl. Já jsem mal minulý týden celý volný, tak v pohodě. Jo, ty nemáš volno? Nemám. My máme volno. Jsi zase neměli minule, lol. Ne, já jsem myslel, že je sviatok, ne? Všetkých svätých, akože aj. No je, ale také, že chod na hrob a GTFu do školy. Jako státní svátek, když jsou dušičky, jo. Jo. Ale to je kresťanský sviatok, no? A tak my jsme rebelové. Židi nebo co? No. Jinak to je kresťanské světok. Čo? Vy jste židy? Tak to si nedává zmysel, že? Pardon, že žiju, Silené, pardon. Maju vardu! Nevadí. Nevadí. Lunu byl teďka na botě, na midě, tak pozor. Ghost, stán se ty. Co mám za runy? Co byste řekl, když bych vám řekl, že tady to video natáčím a budete všichni na YouTube? Že byste byli Fakt rádi. mi to nevadí. No tak budu na straně. Asi No, já tam už nechcem ísť. Dúfam, že máš niekedy zaberaj na mňa, ako si to tu pávnujem. No práve, akože... V tomto okamihu sa mi prestalo chcieť hrať. Ale já Vážně to že vás natáčím, já jsem se vás zeptal, co byste na to řekli, protože plánuju, že bych mohl začít to. Ne, Radšej ne. Na to video Ale iba keď hráme spolu. Lebo inak to failíš. Natáčaš to alebo ne? No ne, ale budu někdy. Aha, dobré, tak niekedy, no kedy. Napríklad tú minulú hru s Jurom by si mohol natočiť. To jsme mohli natáčet to bylo úplně OP. To je veľmi pekná hra, no. Hej, mohla by tam být jejich bučka. Jo, tak jdem kouknout. Roluj se, roluj. No já nemám cooldowny, víš na to.
Tady! Tak na něj nic Egr! Ne, nedávaj na ňo hlavne ultinu. Bot mi ja. To moc daleko. Egr! Ha. Chápeš, že ona na mě použila ultimátku, aby mohla použít flash. Ale ona se pak lekla, že bych použil ultimátku, abychom ji rozbili, víš? Co bude asi tím? Myslím, že Silen má teď zajímavou chvilku. Jo. To asi nedá, čo? Ne. Lol, pojebaný pod tým. A niekedy by sme mohli urobiť také, že natočíme video a budeme nejaké troll picky. Neviem, Jace na mide napríklad, na tope nejaký, ja neviem, AD carry, alebo tak. Support Lee Sin. Fajn, a keď to vyhráme, tak to dáme aj na YouTube. No však Vyhráme, presne tak tak. aj tak. Ne, iba ak vyhráme. Aha, tak budeme ďalší budú ich trollovať. Neměla by mít tu svoji sračku a flash taky nemá. Nevím, jak jsem to využil. Dobrý. Jsem ti ji nechal. To musím dělat já, ty vole. Já říkám, že jsem ti ji nechal. Já tak děkuju. Protože Ignite mám až za 10 Top sekund. SS. Aha. To všechno vysvětluje. Jo, je tady. Thanks, Zelda. Ale teď jsi mi zasnéroval, teď jsi mi tam rovnal. Kam co budeš dělat, radši to lívni, ne? Asi jo, no. Ty vole, já jsem byl jenom jednou se backnout, to je trápný, no. To ten bot, ty vole, všichni už tím. Poněvadž tam umírají pořád a když tam přijdu backnout, tak umřu. Skoro. Jace nám prohrál hru. Má o 2 do rany míň než Schwein, to už jsme teďka prohráli. Já si myslím. Tak ale ja mám lepší do rána. Ako. A tak jako Selenem vůbec to líbí, co myslíš? Tak to si to ty, asi to pre teba urobím. Hej, Schwein šel asi zpátky top, tak pozor. Takže kill sa mi chystá, okej. Ale je tady. Já rostu na minionku, ona na mě dala Ignite, když jsem měl full HP. Ty vole, oni ma nesundali, to sú lúzri. Hlavne... Nice. Máme draka. Dám ti half na ten. Sám jsem to nedal. Ještě nemám smite. Nemám jsem smite, ode mnou. Hej! Proč po mně Asha hodila ultimátku? Asi se netrefila na bok. Ale Akali má pěkný itemy, že jo? No jo no. Asi ADčko. A to není špatný, ale ADčko. Ale je. Jede Hextech, no, ale už byla první normálně Hextech, to lepší. Jo, iba traja boli na mňa. Aspoň pušnite ostatné liney, ne? Měli z nich někdo málo HP, či? Schwein. Ale už sa healuje z minionek. Už ešte mal level, takže sa vyhealil. Co se stalo? Jak
Jaký flash a Kalilov. Tam máte flashe, ale hodně ráda. Můj top, můj nádherný top. Juro, můj top. A můžu se iba defnout, tak se tam nechá. Ničit. Já jsem se uběl. Tam šukám Mike Orič. No, lepší. Všichni. No, nemám nakúpané itemy. Lalet. Jaký odchod? Už tam běžím. Počká, no. Jo, tak teďka mi to ale nandal, to původní. Kalimia. A Nunu je mid, takže... se nemusíš bát, že by nám... Ačkej, jsem mrtvý, ale však nevadí. Dobrý ti! Juro, zabij ho, prikazujem ti. Roger. Jako, ne, že by takové dává damage, jo, ale když to po mně hází furt, to myslím, že fakt furt, tak už to docela Chci zabrat. vstát, ty trapko. Hlavne, Juro. Lol, Já jsem ta odkiaľ skočila. No tady ale umlátí nunáč dementníma koulema. Ten má staky na ultině, Akali. Nunáč. Já tam běžím. Debila nezabijem, sakra, do prdele. Juri potom by sa hodil. A potom pôjdem, ale teraz som niečo riešil na tope. A dosť často, lebo oni majú... Máš tu pyžama, Lomčo? Čo? Už si zoberiem červené, hej, a idem dole hneď. No, už netreba, potom ja, okrem toho. Letel aspoň zabijem to. Ty vole. Že ten nunáč je mocný. A. Bum. Bum. Ty vole, můj top. Kamaráti, A down. Čo je? Ne, však som povedal, že keď skončím. ideme hrať do Pezinku proti Eškape a budú hrať Embale. Do Pezinka, ale tam možno zostane. Na cajde. Čo, brata, do Blazínca posielate? Ja no niekedy aj normálne, ale... Teď jsem si myslel. Tak smola, nunač. Ty kokos. Mám uteká, však som sa s tebou chcel zahrať. Nunač, jaké HP laker pojmaný. No zase! To bylo bustíku. No a zdrhy, ani se neotáčí. No, kličkuj, kličkuj. Ty kokos. Trošku zabij. Pozor, chalíku, doufám. Ježiši. No, ja by som už pošoval jak boss. No, ver, že aj tak skončím. To je
tak smutno, tento svet. My prohráváme na kill, jo. Chali napíš o tom báseň. No, A počkám chalani, až se resneš a potom s sebou nabudu. trebalo by som 3 veci. Google do mojej hlavy, Anturas do mojej hlavy, blablabla. A Photoshop na ksicht. Hej. A Kali se vyžívá na mě dát, když má full HP. A že v tých flashoch sa vyžíva. Môj top. Ja mám lepšieho supporta. Títo supporti, čo vedia healovať, to je za hovno. Dobrý Mea. Odkiaľ? Sorry, že tam nesom, no. A že nám ničia top. Mají tam blůčka. Aha, no to je hezký. Tak si je sežer. My tak máme asi po. Sakra, jsem nechytil. Ty, to není možné toto proste, to není možné. Kionunu si ďalší na rade. Viem, čo stával ten Nunač pojebaný. Guri, nesprávna asi asi áno. Jak mohla? Já si nikdy netrafím s tou špičkou a ono vždycky. Úplně záběr. Dobre, jeba na Nunuho. Je, že by vedli na turetky, jo, ale vedou na turetky. A i na killy. Nebojte se, já jsem pak OP. Play game. Mne sa ťažko hrá s karmou, priznám sa. S karmou se To nechcem povedať, že to je To ti chyba, verím. ale... Nechcem povedať, že to je jej chyba, ale... Ale je to je chyba. Ale je to je Proste, chyba. ale pozri, čo robia, hneď sa flash nemá. Ale na to ani není na tom bote poradní. A ide o to, že proste tu nemá a... O piči. To bolo tak úprimné. To je Blitzcrank je lepší support. Upřímně. No, víte, co jsem to chtěl říct. Že Lee Sin je lepší support než Karma. Tak jo, chce to nejaký teamfight. Já už jsem ho. Čo im teda uberá? Čakám 20 gólov. Myslím, že ho trafil. Hlavně, že má Oracle. Kto? Magic resist boty. Kto? Karma a Kali. Because I got high. To právě super. Tak má Oracle a super ward, no. No, aspoň jednoho. Jo, 5G. Vlastně nejsou vytávky, to ten nájobů. On Mea. Tady do nich nešel. Dáme ho rychle, nemají wardy, když jsou na boty, ne. Vytáhni ho sem. Kdybych ho měl někam tahat, to táhne jenom blíž k ním. No ale tady když přijde, tak jsme tady a nás pěkně zabijou. To bude nepříjemné. No utíkej O, to. super! Tady zůstane Zabijem si Švejna a zrazu tam jákali.
Tady zůstaňte a půjdeme po Aše. Ali. Jo, čo to? Hoď toto. Aše, poďte po Aše. Derte na Nunuho. Já se snažím, ale ona je moc rychle. Kali, ty si sa uhol tej Nunuho ultine, alebo to ti fakt nič neobralo? Utekajú. A Kali inak ide. Tam. Myslím, že ne. Až ona vyžrala kill, jo, ta. To je pičo. Tak. Ale tak 3 za 1, to ne. Když nepočítám ľudia, který je na topu. Tak ale ja som sundal onýho z Fejna, hej, na to tam prišla a Kalia sundala mňa. Tak hej, ne. Ako jedna vena som si ho sundal. To mal full HP, full manu a ešte aj bulčka. Robím si HPčka, čo myslíte? Počkat, co nám to chceš říct, že jsi nafíděl. A Kali? Ten jeden kill čo má? No, ten je odo mňa. Co na našich puškách? A To na máš. našem Jasovi, myslím. Tak No, hoď. já za chvíli sám. Sekundu! Očinil som svoj hriech. Vyžral si to, pohoda. A mám naspäť blúčka. Všetci sereme na to, ono. Leon. Pohodě. Žiadne také. Ja ti nechám. Aspoň, že trošku žiju. Ale jen trošku. Ne, tak jako, jak jsem hrál tu AP karmu, tak ta healer dost. No tak chápe karma, ale ne takhle debilní support karma. A to je jedno, každá karma, já ničem. Ne, ta AP. Tak to ne. AP nám ide karma, ako mage je dobrá. Ten štít je strašně OP, jak dá ten pošle. No však ale prostě ona jsou oveľa lepší mageové a tak. A zase na mě dala Ignite, ona mě má prostě ráda s tím Ignitem. Ježiš. Ne, na stranu si odhodil. Chci tě zignitovat. Ten neviem, čo chcel. Tá neviem, čo chcela. Čo si kúpim teraz podľa vás? Mám Infinity Edge a... BTčko, ne? Ne! Nekúpim si radšej na Defense Only. To ma nemala trafiť. Vyživovák? Aha. No, oživák si kúpiš. Počkaj, inak keď má mal oživovák, tak dá dvakrát tú pasívku? Ne. A raz sa mi stalo, že som vybuchol v pasívke a zostal som žiť. Hej, koukejte, má skin na Varky, teď jsem se toho všimnul. No, a to sú len dočasné, ne? No, hej. Můžeš si to koupit na celý rok. Ale... Na kolik chceš týdny. Co? Ono se to kupuje na týdny a můžeš naklikat kolik chceš. A... Nič, no. Na rok? Nějaký Vardek, co stojí IPčka, tak to stojí asi 41 000 IPček. Jo, to sa kúpe za IPčky, až za Za RPčky. RPčka. Jsou 4 druhy, 2 za RPčka, 2 za IPčka. Nebo... A hen tí duchovia sú za ktoré? Tí duchovia sú... Jsou za Jo. Neviem. Mne sa zdá, že... Neviem teraz. Jsou duchové nejlevnější za IPčka. Jsou duchové nejlevnější za IPčka, no, to máš pravdu. A nejdražší jsou takový ty s tou halloweenskou hlavou. Nebo stromy? Ne, tí pavúci, anjeli a ešte niečo. Tie sú dokonca iba za RPčka. Ale Jo, ty potom stromy jsou se to- mi líbí. Ty jsou za 400 IPček snad. No, ale nebudu za to dávat 400 IPček. No za Vardy to fakt ne. Prečo no?
Ja už som za to dal. A tak neviem čo dať do braty. Tak ale to máš 400 IPčok za týždeň. Slané, teď tam. Ak je slama, tak ju sundám. Sa neboj. To už není sama. Dáme barona? Ne, ne. A čo takto ich červené? Ty nemáš skin na Vardy. Energized. Kedy dohráš? Už budeme končiť. Kubo, ale to nemohol mať 84. Musel mať aj 300. Pojďme dát barona. Je to úplně zavardovaná, nemají vardu. To si chcete už zabít? No, to prvýkrát vidím to čo. Ale v čom? Tak je zabijam. Tak ich zožerame. Už idem. Počkaj, ty čo robíš vlastne? Jaj. Už idem za vami. Ne. Neviel som ho. Už som mohol mať ten oživovák. Já jsem šel po nemáš. Jo, to tam ani nebyla Leona, jo. Ty svině, já tě smajtnu, kde seš? A Boostík Pro. Ale mám kill. Tak důležitý. A Švajn taky. A co? Už 7. Viděli jste to někdo? No ja. Samozřejmě, že ne. Já jsem tu Leonu od Danielu preč a vtedy ona se na mě priťahovala, takže to pěkně vyzeralo. Až o double. Zdrhej až do báze s jejich slovama. Vedla. Oh, Eva z kurvy. To bys čuměl, že by se za tebou flashli jen tak. Hlavně ten nonáš bez flashu, že? Dokonce. To byste prostě. tak ten To bych som fakt nečakal jako. náš by teoreticky mohl zničit tu stěnu, že? Alebo. Drak. Potom si to dám. Daj bučka, to ne, už tam budou. Oh, Ašo. dáš stun? Zachráňte ma. A co dostala? Tak jo, ty si ďalšia. Svein, kde je Svein? Nemá, naháním ako. Ale ideme pomôcť Akali. Či Jurovi. Dobre, ak tebe pomôcť Akali, ja idem po Sveinovi. Kde je tá opica? Lulu, ten je tu. Amat. Pěkně, chali, pěkně. Vole, ono by to chcelo ten ony, jak se to vole? Hourglass. Hourglass. Nechám ti ich. To by som dal na Graš i Kogmahovi, ale nevadí. Kvôli ulti. Umaluji autoataker. A autoatak. Ináč ja to tak berám, že skôr autoatakem. To je dobré, aby som bol bez many, ja.
Poďme Teamfight, alebo Barona. Poďme Barona, aspoň si kúpim Profesor. Máme Oracle. Karma má. Pak Nunu Flash dá smite, sežere ho a... Finish. Dobre. No a dovidenia, no. No aspoň bude sranda. Podľa mi jedného po druhom pozabíjame a vyhráme. Nazva miesto dal. A to je len obyčajná, ne? Hej? No hej, to je obyčajné. Dobre, a Ježiš, tebe ten... žolty? Nemá úplnú. Tak ne. Dobre, už môžeme Barona inak. A jde Vardu sem ještě. Dobre. Pojď, Chalík. Idem. Je to nunač. Ale nevím, či jsem to... Oni to smetí včas. Hotovo. Je buznej. No prečo som tam vbehol? A to tankoval? Gratulujem. Super, ale ty jsi nespravili skoro. No, taký laker. Tak to bol lak, no. Fú. Chali, inak toto si mal dať. Chod do nich, dáš ich, Chali. Ne, No, čekaj. ale když se to napsal, tak mohl do nich úplně jít autoatakama. Jo. Don't you say. Idem si jak Lol, kúpiť. Dunu a Kejtami. Autoataker. Co ti bylo? Čo kúpil? Napsat nebudu radši anglicky. Jak Paťo. You is noob, ok. Divý snob, no. Ale však, neviem, kto to napísal, ale chcel napísať Ups, ale namiesto toho NK napísal Bčko. Ups, tak to mohlo být těž Wow. Paťo. Bronek, víš, čo to znamená, ne? Pochybujem. Na to ešte moc malý. To feed. Pochopil, to nevadí. Runkovi to ale vadí. Bude dobrý na tohto? Malmortius. No a čo? Nevím, nějaký damage ten, na 7 nextech tím pádem. Ne, kúp si extra. Neviem, či resítku. Kúp si Force of Nature. Však máš Trinity First, a čo? Force of Nature. A je spíš to dá. To sa ti fakticky zjída. Karma versus svět. Mám to. Oh yeah. Teda všetci do chudáka Silena. A já utočím do Svejna, neboj se ta. Amat. Ale na to vám serem, já tam sám tankujem. No jasně, Nunáča, ty jsi debil. Verovnak má jediný dobrý oný target. Tak já jsem chránil tu karmu, zkoušel chránit. No ale akože, ja to myslím, že dobrý si mal. Oni nech do Leona nechytí. Že myslíš takto? Inak ak ich kokos. udržíte. Mohli bránit, když máte full HP. Jo. Vidíš karma versus svět. Na auto atakuj do někoho. Teraz Aše. Do ní. Áno, double kill. Kali. No, vidíš. Žipl kill, tak se běží. Ne na to ser. Chcel by to backdoornúť tento inhibitor. Bot, běž tam. Sa zrýchlim. Dík, já se zrychlím ještě.
Ne, Kog'Maw. Ještě potřebujeme 250 G. Všimli jste si, že by jejich Leona vůbec kupovala Vardy? Ani ne. Ale věděli o nás. Minule někde. Hej, na tom baronu, že nás věděli. Nebo tam střelila vtáka. Ale já nějak jako nechápu, proč kupuje ten Oracle furt, už je nějak, už je minimální třetí Oracle. Jinak, no. Možno ona ich tak rýchlo ničí. Že si to vydá. Chopil. Choďte všetci na midi a začal backdoornem top. OK. Nech potřebujeme nějak zdržet. Já jdem ale toto. Nakupovat. Jakoby zdrháme. Jo, zdrháme, protože to není chladí. Choďte domů, já potřebuji nakupit. Choďte domů. Ludo, jít domů, jdu ti tam. Ale tak už, tak s tím nic nenarobím, že? Ať tam poběžu naproti, keby ti naproti. A dobré, tak si vás ještě. Tam ti neběžím. Cože, koukejte na itemy toho nuláče. Fú, dobré ráno. Že já jsem si to až teraz všiml. Já jsem to povedal. Na čom najčudnejšom ste videli Madrec postavený? Nuláč? Ja si na Sony. Už jsem viděl laternu na Nautilusu. No, jungler, no. No ale Já tam z Fortuně. Ja viem, čo už. Jsem viděl aj na Ramsov. Není trolovina. Ale tak... Lichben je trolovina na onom z Fortuna. Jo takhle. Tam se Na Kali on není silný, ten on je fajn. A to aby si rozkrájal. Svejna. Tam mě zabijají! Až tam opí karmu. Doč. Rychle běžte helpnout Selanovi. Chalíkovi. Jo, helpnite mi rýchlo. Juro, ty ne. Level jsem miliona, čo chceš? Ježiši, sorry. Nechci to dělat, co se stalo? Já vždycky někoho zabiju, asi nějak cítím, nemám já to pech. Asi ano. Tak to jo. Bum. Ještě 2 towerky potřebuji najít ten. To bude zase baron? Dáme barona, ne? Ještě jednu. Jasné, všetkých baronov poďme sundať. A bum. Jsem potřeboval keše nějaké. Nech zostaň tankovať a... Karma dá damage. To vyšlo, Jura. No, to tak robíš, že jeden tankuje druhý dává damage, ne? Tak... Když jsi byl poverený tankováním, tak ona... A voduj. Tam tu nebojte se. Ne, utekajte, je tu. Takže to vezmu. Ne, nechci. Myslím, že přicházím. A Kali dá někde tu svoju onu? Kalička, Máme vidínek, určitě. Ludo, to ty jsi postrčil tu Aše, Ale zabil som ju tým, myslím. ale Čo, zabil som tu ťa? Kalimu. Čože? Tak Čo Kalimu? Ti pristrčil tu Aše. Tak sorry, no. A tak vyhrali sme teamfight. Posledný si kúpim Madrec Bulldozer, no. Aby ste boli v obraze, hej. jako když se to na to pohnívá. Tak ale nechcel som to ako prvé, keď idem ADC, no. Myslím, že tá karma ti moc Tá karma nepomôže. taká, ona. Helpful.
Ty vole, jak se healuje. Vy ti vás pomáhají, mám taky pocit. Kokoš, jak mu nič nebere tomu Baronkovi. Až kým neprišla Leona. Myslím, že Baronek umře. Mě umlátí Leona, ty vole, za co? Ještě znám to dobrý. Dobrý, Leona se smilovala. Si krut. Máme toho Barona. Mám orakto, takže můžu. To je rozhodující. Ještě co? Chytím, ale trošku nás takové Blatrister. A všechno je to pušnuté, tak nič. Kolik stojí? Stojí málo, ale normálně stojí asi už 6. Já jsem tam. Nebo to jeho Já sluza. jsem smát, myslím. Já začínám. Pokud zabiju, tak já nevím, co spravím. Skočím z nevím, Ale oni jsou už level 18. Že má se len víc statku na Že- PTčku než Barona. To čítuje? Nejlepší. Ne, to Baronek zbytý. A teď jsem dostal statek za Barona, takže... Halo, škorpion. Chceš něco říct, Bustíku? Šurelie by byla lepší. Ne, to neprodám. 50 HP za sekundu. Regenerácia. Jak se pozriem, tak asi dá. Šurelie se kupuje kvůli tomu zrychlení. Hej, ale takto na konci hry já nám to akurát tak na veci. Tak to není pravda. Ti taky mám krát. Ještě To na na konci konci hry hry. je to na nič. Já si myslím, že... Na minuta teď měl mít full build. Ještě ne, prosím. Karma, zachraň ma. Asi tak 3. Ne no. To ADCčko ne, někdo však do papriky. 50. Ne. Pentakill. Ale to není len o tom, že Tak na. kolikrát. Toto bolo hardcore zlo. Tomu ver. Mali sme Barona, ne? A my jsme vyhrali. Mhm. Ale to není No, na to tě. žádno. Až. Kill, a zase jsem Ale tak by se nefokusovali Ashe, si nevím, čo fokusovali. No, všetci fokusovali mňa, takže ja som nikoho nefokusoval. No ale ty traja měla jasný. oživák, takže podle mě jsme jí potom si nezabrali. Čo? Hej, jo. Jsme ji zabrali, ale ty vole, kdybychom se šli hnedka do ní, tak Nemá oživák. To je prvý, ja, super. Já ještě tak Ty vole, jsme blbě dělali, když ty tam lunáčka z ultimátku. Švaň tam pobíhá v ultimátce, ale ona dá ultimátku. to jsou jim mluvy. To je pak- Ashe dala, hlavne Ashe dala ultimátku. Cože my to prohrajeme, jo? Ne, není šance. Jo? No, hej, Sven sa vyhluje z tých minionek. Nemám manu. Nemám. To je jedno, hlavne majú Leonu, no. No hlavně mají Ashu, co má damage up nanci. No, to jim na nic, když je Ashe umírá. Lol Sven. A do prdele. Myslím, že přišel Nunu. Luda, už jdem. Ne, asi začne dělat. Teď dostal lutu do ne. Dobrý, Turec se zbylo do HP. Rýchlo, poďme to ukončiť, to máte všetci. Teď mít tu Šureli, krásně bychom si zrychlili. Tomu ver. Tento červený debil dokedy na nami beže. Nevím, proč teďka se mi seká lolko, nemám lagu. A seká se mi lolko. Všetky inhibitory, pojďme zničit. Mám velký. Jo, majú neodkryté inhibitory vlastne. Loli, jak sa mi mana doplňa, hen. Ještě ten třetí. Já přitěhnem Ashe nějak a vy ju zabijete. Ak ne, tak jsme prohráli. A myslím, že berou Co ne... děláte? Ty vole, čo robíš ty? No, tak jako vy řekne, tak jdem potom třetím, tak já už ho začínám. A vy jste byli u nás v bázi, nebo že vám to tak trvalo? Jo, ještě vedle. Já jsem třetím bez asi. No, krása. A to ještě bych hrál do... Jdem jí do ní. Vyhrajte to, když tam Baronek není. Jo. Gronek by nám to nepokazil. Bratr se nějak Jmenuje? Ne. ukájí nad tím, že chrochtá. On je fetiš.
Ale ano. Tak jo. Není, v pohodě se to ničí. Minule si spal ty, takže... To je Sven je slabý, nič nebrá. Já vlastně. 50G zóny. OK, Bomba! to zítra na YouTubeku, možná už dneska. Slunče. Podaj by. Tak teď začínám natáčet. Jo, ty vole, tak to já zrovna chcípnu, ne? Chcípnu jsem si, ale vypíval jsem Já takhle právě. taky vyjde dojít ty vole na ten hajzl. Co se stalo? No už Super, jsme skoro prohráli. Jo, nemáme bot, jo, jenom tak mimochodem, protože tam přišli a... Ty tu nejseš. Zase jsi to celý podělal. Je, protože já jsem si konou, jestli vůbec nahrávám. A tak se nekouknu, tak doufejte, že nahráváme. Protože Nechoď mi tam. nejde se hodit do lišty. Já teď hraju. Já jsem si to myslel. Už jsem to myslel, ale radši tam si nějak vlez. Neboj se, já mám stun a Ty vole, ta dodge. Fiora je skoro mrtvá. Teď mám stun, říkám. A ten jí ubral všechno, jo. Ne, ale Ano, tak už je stunem skoro všechny zabije, víte. stunul jsem i na to. Přidávej si pozor. A ne, že by se stáhl, ne. Já začnu teďka stahovat. Začněte tancovat, to je naštve. No. Tak ne, no, tak jste to japní. Ty jsi trapnej, ty jsi šel se vykadit, já nevím kdy. Vychcat. A když jsem koukal na doktora, na pána času bylo to napínavý. Doktoru Husax. Ale to je štěstí, že pochybuji, že na tady to video bude někdo někdy koukat, ty vole. Ty to lidi nenatáčíš ani. A já možná natáčím, ale já se prostě kvůli tomu loku nemůžu kouknout na lištu vůbec. A kdo má blbej počítač? LeBlanc, Já ti říkám, že blbej klient, ne blbej počítač, ty vole. LeBlanc to vypadlo. Jo, to bude určitě klientem, když to i vypadlo. To nebyla mimochodem ironie, protože to dává smysl. Co dává smysl? Já nevím, co ti přišlo na těch posledních dílech, tak takový, nevím, jak jsi to říkal, že prostě je to smutný, když se Ten všechno... poslední díl je smutný, už ho viděl. Jo, už jsem A viděl nebrčel si ty vole, jak šla s tím jeho klonem. Ne, No ty vole, to mi to přišlo jak telenovela. byl to prostě jeho klon, no. A Fiora asi jungly pravděpodobně. Tak. Ale ta ženská, co musela všechno dopomoct, byla docela smolík, no. Zachránila vesmír a nemůže si na to vzpomenout, no. To je docela smůla. Pojďme jejich bod. A co se stane, nebude už v pátý sérii náhodou 12. doktor, tak co se s tím stalo, když tady se nezregeneroval? Už jsem myslel, že se v tom předposledním dílu zregeneruje a ono On bude až v prvním díle 6. série, bude jiný. Aha, takže ještě pátý bude 10. Fajtuj ho. Pozdě. Stejně jsem... Aspoň vyplýtval Už by to flash. mělo být, ne? Je to 90 sekund, no. Já myslel, že už konec 4. série a on bude 10. ještě pátý série. Tady ten doktor byl prostě 4 série. To je dobře, protože já ho mám rád, ten dobrý, ten druhý toho jsem sice ještě neviděl hrát, ale ten jeho vzhled se mi nelíbí, vypadá Začínám jako přemýšlet nad tím, že to na ten YouTube dá možná bez zvuku, ty vole. ty nejde. Hrajeme lolko a kecáme o doktorovi. Ty ta LeBlanc je nějaká na prd. A tak berme tady to jako pokusný, příště se to polepší. Jasný, a budeme do něj profici, víte co. Budeme to komentovat. No, tak prostě jako, když si koupíte tady ten, tak efektivita Malfitová Ečka se sníží o 20%, protože blablabla něco blablabla. Protože máš u sebe kalkulačku a všechno to počítáváš ty vole na kalkulačce, kolik je to procent. No tak tady se koukněte na LeBlanc a když bychom náhodou aktivovali pasivku, tak bude mít přesně tolik a tolik HPček a jak zbít jedním stunem možná zabil. Ne možná, určitě, prostě to musíme vidět přesně, žádný možná. Hej, nenuť mě ty vole farmit Ečkem jako Hanuši, nenuť mě farmit Ečkem. Nemá Ignite a já to přežil úplně v pohodě jako pán. Yes. LeBlanc chybí. LeBlanc je nezajímavý. Tak já jdu nahoru na farmy, když tam nejseš. Ne, nejdeš. Teď mu Jak pušel jo? na ty vole ser na to ty kokotí hlavo. Jo no, nech to na pokoji, já ti to zakazuju. Fuj, před ním by si nemusel mluvit. Zdrhal. Co myslíš, Hanuši, mohli jsme jí zabít, a ne? Ty se jí bojíš. Ty tam šel Malfit z druhé strany. Malfit tam šel, tak bychom byli 2 proti 2, no. Malfit by to zajíkáčkoval, No super, super, na nic. Ty taky dělej něco, ty vole. Jde dolů, Malfit jde dolů, jako jestli se bojíte Malfita, tak byste se ho měli bát. Obsazuje bot, pojďte po něm. Ten
kapitán Jack, to je strašný úchyl, prej, jak tam říkali, že jsou tam 3 doktory a prej takhle. Nechtějte vědět, na co teďka myslím. Tyhle, on nepřijde, Berounek, pro jistotu. Ale tam jsem ty kokotí hlavo vylízaná, to ty Já čumíš, jsem jak mě myslel zabíjej. Exise, já jsem myslel Exise. Tak já jsem nás neviděl. Ne, říkám, pojďme zabrat bot jejich. Nebo ty pojďme si jim řekl, překazit. že oni jdou náš bod. No, Já to tam mám bez zvuku, ty vole. Vám jak nadávám, tyhle, to by mi to ještě zrušili. Hanuši, nech to. Mě nějak ubrali, ale fakt moc mi ubrali, až na můj vkus fakt moc. nemám manu. Mám manu. Málo moc. Ale teď tím, že mě tady pasťák nenechává farmit, ty vole. Myslím, že je mrtvej. Já že tě nenechám farmit, jo teďka ano. Vítězství! Jsem nejlepší, sám jsem si tam dal triple kill. To určitě, jo, teď Leblanc ani nehrála. Hello. No právě, to jsem tak dobrý, že nepotřebuju, aby hrál. Leblanc, co si to vymluvil? Vidíš ho? Já tady to snad ani nebudu dál, potom na ten internet, tady to je jenom pokus prostě, jak to bude. Proč? Co je? Ty se za nás stydíš? Já se za vás stydím, přesně tak. Oni nemusí být znutím, přátelé, tohle to je normál. Hej, to je No. mrtě kunda. Já vím nemoc na začátku, už tam běžím. Z začátku. A ty vždycky víš, kdy přiběhnout, ty vole. Vždycky víš, kdy přiběhnout. Já jsem mrtvý, tak se tam skákne pro kill. No super, mám 0-2, ty vole, to je surrender tady to. A ještě jí nemůžem dát surrender, ty vole. Chybí mám fit. Jak? Co se stalo? Ať co to udělala teďka ta LeBlanc, ty vole. Kdo vypad? Někdo vypad? Kdo vypad? No někdo, ale já nevím. Hanuši? To mě vypadl internet. No, já, Obsazuje nám bot Malfit. tak já obsadím jeho. Já jsem zrovna neslyšel Radimovo nadávání, to je škoda. Pravidlo zabíjání musíte tančit, abyste je naštvali, to nechápete. No jo, Hanuš mi ani nepomůže. La la la, la la la, la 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 la. Ten stun je taky zajímavý, ty vole, damage to dá a stun to nedá. La la la. Malfit celý, hej, mě to zase laguje. A docela dost. A tak ne, to bylo zpomalení. La la la, la la la. Nevej. La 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 la. Tady, Tak jo, běžím. Ty vole, ona zrovna pomůže, že jsem měl zapnutý ten. A zdrhám. Teďka už můžu jít do No jo, tak mě pronásledujte, no, já si myslím. To není on. Ale já nemám. No to je sviňáka a to mě nezastaví. Přehoti. Jsem říkal, že mě to nezastaví. Ty vole, cože? Jsem mě ani netrefil, co to bylo? Nějaký já nemám super. asi, jsem na ní skočil. To je mrtvě chlupatá. Já jdu dolů na farmit. Bacha, jde k vám, Fiora. Mám když tak stun, ale ne. Jo, já jsem jí přihodil a ty si ho hodil, to bylo zajímavý. Pojďte za Berounkem. Stunu tě. Stunu tě, tak dík, že jsi mě stunul. Nemáš za co. Pojď. Druhé pravidlo, tancujte, když ničíte věž. No tak to ne, tak ne no. Sakra, tohle možná. Alebo jo. Ty krás, mám nějak málo životu na tolik milionek. Hej, oni tady... Jako obsaďte nám bod, který máme my, nemáme my. Obsadí jejich. Brzo. Jo, to Hanuš se tady farmí, protože on musí farmit a musí tam být hlavně s tolika HPčkama. Ano. Proč by Teďka ne? budou mít chvilku 2 body a to je úplně na prd, to prostě ne. No, mají o 10% větší ability pro attack damage. Kvůli to běhane. No jo, ty jo, na to ani ho nevyužijou. Jedím nepoužívá Hej, první. co to je? Už jsem to obsadil nebo ne? Jo. To nějak trvalo. Když jsem nepoužíval první pravidlo, Lolka netamčil, aby je to naštvalo. Protože jsem se musel rozčilovat kvůli Hanušovi. Tak, sorry Radime, promiň, já se to fakt omlouvám, promiň Radime. Už mám meč zrujnovanýho Kdyby- krále. Tyjo, ani ho nezabiješ, to je strašný. Proč bys to nemusel uploadovat? Ještě zemře. To nikdo neuvidí, a jenom možná tak či. Já už ti běžím na pomoc. Mně vypadlo louko! Spoč, no kdybys běžel. Chápeš, že mě mohli vypadlo zabít, ale- louko? Já jdu k vám, protože tam k vám jde Leblanc, aby byste mě nedali. Mně se Jsi seklo mrtvá. louko. To vám pak ukážu na A zabili jsme videu, to. normálně seklo louko. To je kvůli tomu videu. A
ještě mi to ukazovalo, že má ultimátka, má cooldown, když ho neměla. Super, takhle ji ještě ani nezabijem, Hana. Ty co děláš? Co děláš, ten tam dělá hovno, že se bude On ji přehodí na špatnou stranu ještě, ani ji nezabije. No a co? A ty se cítnu. Ty vole. Chcípnout, protože jsi moc myslel. Nemáš mu co vyčítat. Já jsem chcípnul jsem, protože jsem si moc... hrdu týma, ty vole. No, sucks. A nebo jak se, ty nemůžu nechat Hanuše hrát. To jak jsem moc, ty vole, teď si to tady dávám. Mocný, ten hrdina je mocnej. Já jsem podfarměnej kvůli tobě. Třetí pravidlo Lolka, tancujte, když máte skvělou situaci a máte to Jdem ho pokud. zabít. Jo. A musíš začít, já se bojím. Já nevím, jak ho přehodit, abych to nepodělal. Přesně tak moc ne. Já jdu obsadit jejich bot, nebo běž ty, já jdu na tu leplan, budu tě když tak zachránit. Jo, ne, nemám žádný střed. Jsem mrtvej, ale to nevadí, protože jsem tu predovuje. Ale nemám stun, kurva. No tak jsem nezemřel Tři 3 vteřiny. Jo, tak jo. To mě ale hodně pobavilo, když se portla do toho Německa a tam byli ti dálekové a mluvili německy, to úplně fašisté, to bylo dobrý. Jsem se strašně dlouho smál, nevím proč, a mně to přišlo strašně vtipný. Počkej, teďka můžu. Měl zapnout stun, Hanuš. Jo, když já jsem byl silencnutý, Ne, hnedka jak jsi tam na ní šel, tak si měl zapnout stun, ty jsem byl silencnutý. jsem ho měl cooldown, na cooldownu, jenom tak mě Určitě, to dlouho bylo. Hej, než- ta Fiora taky ví, kdy přijít. Já jsem je použil na ty minionky tady, A on víš. mě odhodí, když si No na tak někoho nepůžeš to na skočí. mě. Hej, nemají ultimátku. Tak to mám jít a dát si teplky. No double. Jo, když Lebanka je mrtvá, už je spavnutá. Ale nemá, ani jeden z nich nemá ultimátku, oba ji na mě použili. Poběžíš jak mým směrem, jo. Běžím Zase s... přemýšlím nad tím, že ti skill nekill. Jo, přesně tak. Ty vole, ten je rychle, jak já jdu. Jo, ten To jsem měl dělat, kámo, já jdu. Za Poběž. tak pozor, i když dělá hovno, tak trošku damage dá ho. Jo, to jsem si všiml. Běž mým směrem. Tak pojď. No, ty já jsem nepomůžu, mám možná. Ale jo, to já nemůžu. Můžeme obsadit jejich bot. To je pravda. A já ji můžu možná zabít, jestli se mi to povede. Ne, usazujem bot. Co je na ní? Ne, on si prostě musí vzít kill. A proč by ne, když mám kill? To je na kill špatného. Myslím, že jsem ji přehodil. Jsem Počkej. mrtvej. Nikdy! Počkej. Koukej, jsem kolika málo životama. To máte smolíka, no. A on po tobě až teďka dolít nějaký autoatak, to bylo vidět. Mhm. Prostě jsem jim musel ukázat, jakého neskutečného smolíka mají, protože oni ho mají. Máte někdo Enigmu na ty přednastavený itemy? Že už tam je ta trojka taky. No. Jestli máte nejnovější verzi. A i ty itemy. Mám někde Enigmu, ale teď jsem zapomněl. Hanuši, ty nejseš ty, abys utíkal s málo životama. Já myslím ten program, ne? Já vím, co myslíš, já vím, ten časopis mám taky. Haha, já jim zdrhnu Cípni, možná. prosím, bože, ať chcípne. I kdybychom kvůli tomu měli prohrát hru, tak ať chcípne. No jasně, já myslím, že to je zase zakladní. Tak utíkej, ne, on se otáčí. Jsem ti chtěl stanu nějaký na kill. cestu. Běž za tebou. Když ona je tady ta LeBlanc, doufám, že o mě neví. Ty nikam nejdeš. Jo, ona je tady ta LeBlanc a ty jdeš po ní. Tak tady je Malfit, jde tudy. Jdeme na toho, na Wildu, to dáme teďka. Jo, zpomalím. Tyjo, abych vám tak chtěl ukázat jednu situaci z té hry, co jsem hrál předtím, tu trojku. to bylo dobrý. Nás překvapili, všechny... Počkej, jak to tam bylo, tak to bylo zajímavé. Co jsi říkal, Hanu? že bych vám chtěl ukázat jednu situaci, jak jsem hrál předtím tu trojku. Nás překvapili všichni na Wildovi. Pojďme A- taky teďka Wildu. Já jsem skoro chcípnul, zbyl mi strašně málo životu a najednou jsem se na tom Wildovi úplně luxusně vyhýlil a to jsem měl jenom blbý 2 itemy. Ten ne. Ani moc ne.
Celsius. On mi dal nějaký stacky, jo, on edukuje Magic Resist Armor na dlouho, 59 stacků, tak to musí být docela mocný. Co mají? Nemají, tak nic. No, Ale Wildy jsme zabili. a to se co? A to se vyplatí? Obsadili jsme body, zničili jsme věž, zabili jsme Wildu, já si myslím, že tato hra byla úspěšná ve všech ohledech. Pokud půjdeme ještě jednu, ale